Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se tady společně u nás podíváme na tuhle pěknou pušku od společnosti Ruger. Jdeme na to. Možná se ptáte, proč to mám tady takhle oholený. Ten důvod je jasný, takhle to totiž přijde z krabice. Jedná se o pušku, která se posílá sama za sebe bez pažby, jde samozřejmě o nějaký právní, administrativní nesmysly. Nicméně puška vám přijde přesně takhle, jak ji tady vidíte, ještě s jedním zásobníkem a máte tam ještě na tom takovej ten zámek, který Ruger dává prakticky ke všem svým zbraním. Tahle puška se jmenuje Ruger SB Tactical, je v ráži 223 Remington, komorovaná na 5,56 NATO, což je super, jelikož to zvládne i ty vyšší tlaky, který vlastně nám ta 5,56 přináší. Pojďme si tu zbraň celou kompletně představit a potom si řekneme, jak se z ní střílí, protože jsme měli velký štěstí a ta zbraň nám byla zapůjčená přímo za účelem toho, abychom si z ní mohli vystřelit. Takže jsme z ní vystříleli nějakých 200, možná 250 ran, takže už trošičku víme, jak ta zbraň funguje a můžu tady o ní říct i něco dalšího. Co to je? Jedná se tedy o samonabíjecí pušku typu AR-15 od společnosti Ruger, přesné označení tedy SB Tactical. Je to tedy verze 5.5.6, takže zvládne 5.56. Máme tady 10,5 palců dlouhou hlaveň, pěkný plynový potrubí, takže je to plyňák. Ta hlaveň je potom z chrom molybdenový oceli, samozřejmě zastrudená kovaný, takže paráda a na konci máme v tomhle případě klasický flash hider, plus je pod tím i závit, takže se na to klidně můžeme nasadit nějaký tlumič. Máme tady free floating, to je takový to volně plovoucí předpažbí v M-locku, pěkně odlehčený, aby to nebylo zbytečně těžký. Nahoře samozřejmě 22 Picatinny rail, který nám potom navazuje pěkně na to pouzdro závěru, kde vlastně zase máme tu 22, ten standardní Picatinny, tak jak to má být. Když půjdeme dál, upper, lower, tak jak jsme na to zvyklí, jednostranný ovládací prvky, takže pěkně v základu, tady je vypouštěč zásobníků, na druhé straně potom pojistka a záchyt závěru, nahoře nátahovací páka s pěkným logem Rugeru, vzadu potom buffer na pružinu, tak aby nám to samozřejmě všechno fungovalo. Nemáme tady tedy pažbu, což je úplně v pohodě, můžu vzít makpoláckou, nasadit si ji na to, není to žádný stres, žádný problém. Dole potom standardní pažbička, tady je to maličko jinak udělaný, máme ji v pěkný ergonomii, hezky se drží a pochopitelně, jak jsem říkal, spoušť, zásobníková šachta a spousta různých nápisů, popisků a podobných věcí. Trošku se zastavíme u té spouště. My tady máme spoustu různých zbraní, například i tohohle charakteru, což je vlastně puška od společnosti ZEV, nicméně tady nemáme standardní spoušť, ale máme tady spoušť od společnosti ATC, což je vlastně společnost, která se zaměřuje na výrobu spouští. Tady je to klasická tovární spoušť, kterou můžeme nahradit jiným typem spouště, ale je jinak hezky čitelná a naprosto dostačující. Jak jsem říkal, my tuhle zbraň jsme dostali na střílení, takže se teďka klidně můžeme podívat, jak se z té zbraně střílí. Omlouvám se za to světlo, vím, že to není úplně ideální, protože tamhle nám slunce svítí takhle zepředu, zároveň je tady ještě nějaký sníh a tak dále, takže ty odlesky a to vyvážení toho, jakým způsobem je to nasvícený, je takový relativně složitý. Nicméně, jak je vidět, tak ty standardní ovládací prvky tady samozřejmě jsou, není tady nic jiného, nemáme to oboustranně ovládaný, což za pušku v této cenové kategorii zkrátka to tak je to Ruger a oni to dělají tímhle s tím způsobem. Jediný, co jsme se tady vlastně, jak už jsem říkal, přidali, tak je ten kolimátor a pažba, abychom z toho mohli vůbec reálně zastřílet. Takže, co se týče toho, jakým způsobem se nám tady chová ta spoušť, ono je to v zásadě dost jednoduchý. Je to prostě standardní spoušť, taková, jakou očekáváme od tohohle z toho typu zbraně. Takže tady jakoby
není úplně nic nějakým způsobem jinýho nebo nějakým způsobem upraveného. Zkrátka je to standardní tovární spoušť, která je jasně čitelná a jak už jsem říkal, taková, na jakou jsme vlastně u z těch řadových AR-15 zvyklí. Co se týče toho koloběhu, toho přebíjení a podobných věcí, tam je to taky pěkný, hezky to lítá, má to dobrý odpor, to plynový potrubí funguje pěkně, nic mi nefouká do obličeje, jak je vidět, tak z výroby byla ta zbraň relativně dost naolejovaná, což přispělo potom k takovému malému znečištění mojí bundy. Tak, přebíjení je naprosto jasný, úplně stejný, předsvaknu si záchyt závěru a můžu střílet dál. V tomhle případě je to opravdu velice jednoduchá, velice jasná puška s naprosto jednoduchým ovládáním a za mě takový dost velký vstupní level do toho světa těch AR-15, protože samozřejmě můžeme si pořídit něco relativně dražšího, ale můžeme si pořídit i tohleto, co už má M-Lock a podobné věci, tak, abychom s tím byli spokojení a tak, abychom si to mohli od začátku navěsit a udělat tak, jak chceme. No a pak klidně můžeme přeskočit na něco trošku jiného. Tak jo, jdeme zpátky do studia. Takže jak bylo vidět, není tady žádný red flag, žádná červená vlajka, u čeho bychom se měli zastavit a co by nás tady mělo vystrašit. Rozborka je potom naprosto standardní, nicméně rozebratý rukou, jako například jde Schmeiser nebo DDčko, tady úplně nejde, takže buď to musíte mít nějaký vypichovák nebo něco takového, anebo samozřejmě potom, když toho klepnete kladívkem, tak to hnedka vypadne. Takže tam už je to potom standardní, my si to jenom rozděláme a otevřeme. Tady je krásně vidět, jak ta zbraň vevnitř vypadá po nějakých těch 250 ranách. Jo? Je tady standardní, kdybych to řekl tak, znečištění, který u plňáku očekáváme, ale není tady ještě čitelný žádný opotřebení, což nám tak nějak říká, že těch 250 ran samozřejmě není žádná berná mince, je to relativně málo, lidi z toho budou střílet tisíce, ale i tak už je tady vidět, že to zkrátka je udělaný dobře. On je to taky Ruger, tady asi nemůžeme ani nic jiného čekat. Když si pak budeme chtít vytáhnout vlastně ten vršek, klidně můžeme, ale on je to vlastně, jak jsem říkal, standardní koncept AR-15, takže tady nenajdeme nic, co by nás mělo na první pohled zaujmout, překvapit nebo vyděsit. Zkrátka je to standardně obrobený, pěkně všechno doladěný, obroušený, nejsou tady žádné stopy po nástrojích, což nám říká, že to dělali pomalu, že na to nespěchali, což je samozřejmě dobře. Následná sborka je taky naprosto identická, jak říkám, tady není úplně nic, co by nás mělo nějakým způsobem vyděsit, jelikož je to prostě klasická AR-15. To docvaknutí potom už rukou udělat jde. Líbí se mi, že ačkoliv samozřejmě tam tedy nemáme tu možnost rozebrat to úplně rukou, tak i tak nám tady ten čep na druhé straně nevypadne, což je dobře. Kontrola. Zbraň je v bezpečném stavu, což byla teda i předtím. Kdybych tu zbraň měl hodnotit, kdyby si k tomu chtěl říct něco dalšího, tak za mě zvolený materiál je super, samozřejmě hliníková konstrukce 70-75, tak jak to má být, jak jsem říkal, chrom-molybdenová hlaveň, zastudená kovaná, tak to má být. Máme tady samozřejmě závit, takže je možnost připnutí nějakého tlumiče, nahoře možnost připnutí pevných měřidel nebo nějakého kolimátoru, optiky, čehokoliv takový budete chtít. Je to 10,5, což těch 10,5 tady vlastně na tom trhu úplně moc nemáme. Máme tady potom DDčko, což je Mark 18. Tam ta 10,5 samozřejmě, nebo je to 10,3 respektive, tam to funguje taky velice dobře, ale tady to máme takhle v tom malém, pěkným, kompaktním balení. Upřímně se musím přiznat, že jsem se trošičku bál té krátké hlavně, protože spousta výrobců nebo spousta produktů tohohle charakteru s takhle krátkou hlavní nemusí vždycky úplně dobře fungovat, protože ta 223 zkrátka funguje krásně na těch 14,5, i víceméně na těch 12,5, co má třeba ta 7 S od společnosti Daniel Defense, ale tady
je to naprostá paráda. Nikde žádný problém, nikde jsem se nesetkal s ničím, co by mě mělo vystrašit a nikde to nemůžu říct nic špatného. Samozřejmě měl jsem to u sebe asi měsíc, jak říkám, 250 ran není úplně moc, ale je to něco, co už nám tady dokáže poskytnout nějaký základní pohled na tu zbraň. Přátelé, kdyby vás zbraň zaujala, nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky najdete odkazy, takže se na ní klidně podívejte, abyste si čekli tu cenu, abyste si čekli to vlastně, co to znamená, co to obnáší a mohli se třeba podívat na nějaké další informace, ale pro mě už tuhle chvíli končí. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.